Když premiér Babiš v médiích řekne, žádná strategie není potřeba, děláme rozhodnutí ze dne na den a v otázce je budoucnost České republiky, zdraví občanů, ale ekonomika České republiky od malého podnikání až po ty největší firmy, tak skutečně by mělo zaznít minimálně, co bude do konce května. Jaká jsou ta čísla? A to není, stav je relativně dobrý. Pojďme si říct, denní přírůstek nakažených je tolik, mezi seniory máme, nemocnice jsou vybaveny, znamená to, že k tomu a tomu datu můžete očekávat nějaké zmírnění, jak pro lidi, tak třeba pro firmy, protože lidi, Česká republika se semknula, lidi jsou ochotní se uskromnit, chodí seniorům nakupovat, šijou roušky, firmy najednou začaly inovativně nabízet nějaké své prostředky, univerzity. Ale vy musíte říct, dokdy to bude, ale za jakých podmínek, aby ty lidi mohli čekat. Hele, je to dobrý, vyvíjí se to tím směrem, ta vláda nemá plán.